Já bych jenom chtěl tady ukázat, jak jsem udělal si tady srandu ze serveru Minecraft.cz, jako ne přímo na server, ale prostě jsem si tu napsal cedulky a takové kravinky. Třeba tady jsem napsal, že vlastík flamínek, ne, tady si píšu cedulky, na Gitbulti, to jsem se nudil, že teď tady mám napsané Gucci, Louis Vuitton, Adidas, Nike, takové kravinky. Teď možná uděláme tady na schvál, moment si vezmu truhlu, zasadíme mu strom na střeše, doufám, že tady se to nedostanu ban, ale tak prostě to sranda, on to pochopí, on už si nesl hodně, když jsem mu napsal před barák vlastík plamínek, tak to přežije, no. Uvidíme, jak to dopadne teda, no. Tak si vezmu hlinu, ještě nějaké sazenice ke stromu. Jsou už večer docela, tak už blbnu, ani nevím, kde to mám. Tak, tady mu zasadím třeba borovicu, nebo co to je, zaď za strom. Tak, půjdem, už vím jak, tak, tady mu dáme tak. Ty ani nevím, či je to dům, prostě tak zasadíme strom. Tady se, no, tak to bude všechno.